asi zahrát. Hrad Kašperk, takhle jsem si vyšla zase strašný kopec. A jedu dál na sedlo se podívat. Co tu pěknýho je. Koukneme se, Hrad Kašperk prej. Jú. Výhled z okna ven. Zajímavý. Fakt pěkný. Takový detail. Tak jo, jedu dál na sedlo. Ty brďo. Výška je teda pěkná. Jsem si to vymakal do kopce. A tady ten výhled je teda parádní. Jel jsem teda k sedlu a je rozhledná, tak chci se podívat nahoru. Bylo to teda hrozný pod tý červený. Kilometr jsem kolo nes na zádech skoro. Přes kameny do kopce. To není nic příjemného. Jdu si podívat nahoru. A ještě, že je teda krásný počasí teď. Rozhledna je hodně vysoká. Wow, těch schodů jsem vyběhl. Paráda. Samozřejmě tady jsou panoramaticky takhle tabule, abyste věděli, kde co je. Takže tady je někde hrad Rabí. To asi, jo, tamhle za stromem už to vidím. No, tam je Sušice. No a tam je v dálce mezi stromy kouří Temelín. Jo. No a na ten Kašperk to je krásný. Tam bude nějaký sest teda. A hned takhle pod rozhlednou ještě takhle skála s vyhlídkou. A vidím nějaký krásný kříž. Se můžeme podívat. Jo, tady je taky panorama. A píšou tu, že tu je 902 metrů nad mořem. A já jsem stoupal teda okolo 500 od řeky. Tam od kempu Anín, takže 400 metrů výškových, 10 km po té turistické jsem to dlouho vedl, takže skoro hodina cesty tady. Žlutá turistická, pak červená. A tohle je krásný. Krásný pohled. Se vlastně můžeme podívat ještě krz na Hrad Kašperk. Trasy tady jsou docela náročný teda, pořád do kopce, ale stojí to za to, doporučuji všem. Takže já teď si jdu dolů zase a zase někde příště, ahoj.